Ahoj, vítám vás všechny u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám spotřebováno a to za měsíc březen 2020. No a tentokrát mi toho došlo docela dost, takže se do toho rovnou pustíme. Začnu jako tradičně ve sprše, jeden sprchový gel, tentokrát je to Fresh Senses, což je docela nová záležitost v drogeriích. Mám ho s vůní pomerančového květu a zejména kvůli té vůni bych si ho znovu nekoupila. Samotný sprcháč jako takový nebyl nějak špatný nebo závadný, nebo nic mi na něm extrémně nevadilo, ale ta vůně, jo, protože mě to strašně připomínalo jar. Fakt to bylo, jak kdybych se koupala nebo sprchovala v jaru a to není úplně příjemná vůně, kterou bych se chtěla mít jako celá. Takže z toho důvodu si ho nekoupím, mají tuším ještě asi další dvě varianty, tak třeba ty jsou lepší, ale tady ten za mě teda ne. Pak tady mám ještě pěnu do koupele, tentokrát je to Mary Little Plum od Avonu, je to nějaká vánoční limitka, ale tuším už z loňského roku, že už jsem ho tady měla rok. Oni většinou mývají každý rok takovouhle podobnou vůni se švestkama, tohle už je asi třetí za sebou rok, co mám nějakou takovouhle podobnou vůni. Ona je hrozně příjemná, taková sladká, fakt trošku jako až vánoční, takže proto asi je to vánoční limitka každoročně, ale ta pěna jako taková mě nějak nezaujala. Ta vůně nejen, že nebyla pak i ani v koupelně cítit natož na těle, ale bylo potřeba docela dost toho dát, té pěny, aby vůbec nějakou pěnu ve vaně vytvořila. Ta pěna už tam pak sice vydržela, ale jako ani tělo nebo pokožka nebyla nějak jako vláčná nebo příjemně hebká po umytí, takže znova bych do ní asi nešla. Velmi příjemnou záležitost tady mám ale z krému na tělo a to tuhletou tělovou pěnu od značky Žája, je to z té jejich nové kolekce Jeju a naprosto skvělá záležitost. Hrozně mě to bavilo, nádherně to ovocně sladce voní, voní to i z pokožky, hlavně je super ta textura, je to fakt takový krásně našlehaný krém, který se i hned vstřebává, ale pokožku zanechává opravdu skvěle hydratovanou, nádherně jemnou, fakt takovou vláčnou a to mě hrozně bavilo. Takže do tohohle půjdu určitě časem znovu, plánuju objednávku Žáji, takže si ho musím vzít, protože fakt tohle to je naprostá pecka. Jdeme na vlasy, mám tady šampon a to tenhle ten Ganz Schön Lang od Alciny, je to řada pro dlouhé vlasy. Šampon samotný za mě super, krásně vonil, hezky pěnil, vlasy zanechával nádherně, opravdu jemný, lesklý, vypadaly skvěle po tomhle šamponu. Pak k tomu je ještě kondicionér a bezoplachová péče, o těch budu samozřejmě mluvit, až budou zase spotřebovaný, brzo bude ten kondicionér, ten mě třeba nebavil, ale šampon sám o sobě, jo, a tomu nemám vůbec co vytknout. Pak tu mám barvu na vlasy a to Kosmetika Bio značka z e-shopu Ladybio.cz. Je to teda henová barva a vzala jsem si hnědou variantu. Je to moje první zkušenost s henovou barvou a myslím si, že asi bohužel i poslední. Jak můžete vidět, tak mám ji na hlavě. Nějaký extra efekt to není oproti mé předchozí barvě, nic nějak mě to nenadchlo. A navíc strašný způsob aplikace. Ježíš Maria, proti tomu jsou drogerkové barvy úplně zlatý. A to já mám problém i tak se s nima vždycky barvit, protože se mě do toho hrozně nechce. Ale tohle teprve opravdu bylo teďka šílenost. Šílenost prostě. Jako ten efekt mě nějak nezaujal natolik, abych jako nějakou henu chtěla zkoušet znova, bohužel. Takže barva na vlasy za mě ne. Pak tady mám ještě suchý šampon od Alciny, tenhle ten růžovej. Nebyl špatný, ale batist oproti němu je pořád ještě o kus lepší. Super je, že nezadušuje, nádherně voní, ta vůně je pak cítit i z vlasů a nedělá bílej povlak. To je naprosto super. Vlasy i odmastí, ale není to takový jako wow efekt, jako bývá u toho batist. Prostě já cítím, že ty vlasy mám s tímhletím odmaštěný, ale není to ani na pohled tak hezký, jako třeba s tím batist. Tam fakt prostě vidím i trošku ten objem a tak dodaný a tady to nebylo. Takže z toho důvodu tenhle ten bych si znova asi nekupovala a furt zůstávám věrná batist. Pak tady mám spray, deodorant nebo antiperspirant od Rexony, Stay Fresh, to je už z těch jejich nových obalů, trošičku to obměňovali, možná i vůně se měnily, nevím, ale já tady mám tenhle ten Stay Fresh zelený, ten byl super, krásně vonil a já tyhle ty jejich deočka mám ráda, protože se na ně můžu 100% spolehnout. Stačí mě většinou od nich i tenhle ten sprayový, abych jako fakt zabránila pocení a cítila se celý den fresh, takže za mě tohle jo. Krém na ruce, co tu mám, je od Avonu z řady Planet Spa a je to Blissfully Nourishing s Shea Butter. Jo, já si možná vzpomenu, ale bambucký máslo, tak musím si to přečíst.
s bambuckým máslem, s naprosto skvělý krém, já jsem ho měla tuším z nějakého možná adventního kalendáře, z předloňska, už nebo loňska, nevím. Krásně voněl, já nevím, jestli vůbec tady ta řada právě ještě je dostupná, jo? Někdo mě psal, že už ji tam neviděl, takže je možný, že to obměnili, oni taky ty produkty v té řadě Planet Spa různě jako obměňují, ale tenhle ten za mě byl teda naprosto skvělý, nádherně po tom bambuckým másle voněl, tak jsem to chtěla říct. Krásně ruce vyživoval, nechával žádný nepříjemný, ulepený, umaštěný pocit, fakt se velmi rychle vstřebával, ale ta výživá rukou tam byla, dávali přes noc parádně dokupy. Je za mě naprosto parádní krém a šla bych do něj klidně znovu, kdyby byl furt v prodeji. Po x letech, tady mám spotřebovaný tenhle ten šampon na štětce od EcoTools, měla jsem ho strašně, strašně dlouho. Přijde mně, že oproti jiným, který teď používám a oproti Maidlu od Barbary Hoffman, který fakt miluju, tak tohleto vůbec jako nečistí ty štětce. Fakt s tím byl docela problém, to z toho dostat, třeba make-up z štětce na make-up úplně tragický, takže jsem to dodělala teďka úplně už tak jako se sebe zapřením, aby mi tady nepřekážel a znova do něj nepůjdu. Opravdu, kdybych si měla vybrat, do čeho půjdu znova z té péče o štětce nebo z té kosmetiky na štětce, tak jdu do toho mýdla tuhýho od Barbary Hoffman, který okamžitě odstraní úplně všechno z těch štětců. Tohle to bohužel ne. Jdeme na pleťovku, tady mám teďka dost, nějako mě došly všechny krémy, které jsem teď používala, takže první tady mám tenhle ten lehký ochranný krém s rostlinnými extrakty od značky Rior, ten jsem používala na noc, byl velmi příjemný. Má dost intenzivní vůni, což by možná někomu mohlo vadit, ona je fakt taková trošku těžší až lehce pánská, ale mě to nevadilo ani na tom obličeji, takže ani ta vůně samotná, ani, jako ani to, že to je cítit z toho obličeje. To strašně koktám. Ale fakt příjemný krém, vstřebává se rychle, zároveň ale tu pleť opravdu příjemně vyživí a je to takový, řekla bych, fakt výživný krém, ale zároveň odlehčenější textury, která vám nebude jako nějak na pleti překážet, že fakt se postupně rychle, i docela rychle vstřebává, že po pár minutách o něm v podstatě nevíte, ale tu výživu obstará, takže za mě moc fajn, navíc to má pumpičku a to já chválím u krému vždycky, takže tohle za mě super. A pak tu mám ještě krém od Yves Rocheru a to tenhle tu řadu Hydra Vegetal, je to ten 48 hodin non-stop hydratace a je to gelový krém. Ten jsem používala na den pod make-up a opět naprosto super, zajistí přes den tu hydrataci bez potíží, velmi rychle se vstřebává do pleti a zanechává ji připravenou na ten make-up hrozně rychle, jo, že stačilo fakt třeba 3 minutky před make-upem to dát, hned na to jsem mohla dát make-up a ten make-up jako držel, krém už byl vsáknutý, takže to je na tom super, vůni má taky docela intenzivní, ale nějak mě taky nevadila, neobtěžovala, ta byla taková lehce jako svěží a za mě super krém na den, fakt jako jsem si ho oblíbila, používala jsem ho moc ráda a dalším balení bych se rozhodně nebránila. Mám tady ještě čistící gel pleťový a to od značky Evolve a je to Daily Detox Facial Wash. Tohle to vypadá hrozně jakoby maličká lahvička, jsem si říkala, že to bude mít sdělený strašně rychle, ale překvapil a měla jsem ho v koupelně teďka opravdu minimálně od konce loňského roku, to znamená více jak 3 měsíce, takže jsem fakt velmi příjemně překvapená, že to vůbec neubejvalo. Mělo to takovou bylinkovou jemnou vůni, na pleti se s tím pracovalo dobře, fakt to jako odstranilo zbytky make-upu a nečistot a tak dále. Akorát ze začátku a docela dlouho, asi snad měsíc, jsem s tím měla ten problém, že jsem měla začervenalou tu pleť a docela jako dost. Fakt se mě dělaly takový červený fleky, vždycky jsem vylezla s tím letím nebo po mytí s tím letím z vany. Takže to chvilku trvalo, než se vstřebalo, pak se to nakonec jako nějak přizpůsobilo, pleť si zvykla, ale jak říkám, trvalo to docela dlouho a kvůli tomu bych asi úplně znovu do toho jít nechtěla. Pleťový masky, co tady mám, 2 tyhle ty plátínkový, už jsem vám o nich i psala na blogu, Planet Spa nebyla špatná, měla zase docela silnou vůni, ale nějak mě to neobtěžovalo a řekla bych taková jako takový lepší průměr. A to samý tady ta dětská panda od značky Montins Jaunis, nebo jak se to jmenuje? Jaunis? Jak to čte, nevím. Je to každopádně dětská maska a na to, že je dětská, tak mi seděla jako líp než obvykle ty plátníka, protože mám hrozně hubený a malý obličej, takže
jako mě seděla líp než obvykle, ale i tak mně přijde, že na dětský obličej to úplně nebylo, protože chvilka nebo chvilkama místama mi to jakoby odstávalo, takže 100% to ani tak nesedělo, ale bylo to hezký s obrázkem pandy, hydratovalo to, to jo, a řekla bych zase takové jako lepší průměr. Pak jsem tady měla vzoreček masky čistící od značky, to vám neřeknu, protože to je všechno psané v nějaký čínštině, korejštině. A teďka na závěr jsem si nechala jako Satan approved satanský produkt, a to je tady ta maska Eli, která je tuším dostupná v drogérii Teta, a je to hloubkově čistící jílová maska. Prosím vás, tohleto jsem dala na obličej a musela jsem to sundat hnedka po tom, co jsem to na ten obličej dala, co jsem se v tom rychle jenom vyfotila, abych vám to mohla dát na Instagram, a muselo to dolů, protože to tak strašně, ale tak strašně pálilo. Ano, já vím, masky, když pálí, lehce pálí, štípají, tak to působí, beru, to já proti tomu nic nemám, jenomže tohle nebylo lehký štípání, tohle mě opravdu slejzal ksicht, abych to tak řekla. Protože to tak strašně pálo, já měla úplně slzy v očích, úplně jsem měla chuť si ten ksicht rozdrápat, úplně, fakt muselo to prostě dolů. A psalo mi to několik z vás na Instagram, že úplně stejný efekt. Obsahuje to teda kaolín a mentolový extrakty, což teda dávám asi jako za příčinu tomu mentolu, protože on tam byl opravdu dost cejtit. Teď to štípalo jako samozřejmě, i když jsem to neměla jako u očí, tak prostě jak to je takhle okolo, tak mě hrozně štípaly oči, pak mě to začala štípat celá ta pleť, prostě muselo to dolů, nemohla jsem to na tom obličeji vydržet, nedalo se to. Navíc jsem to sundala, ta pleť i po sundání mě další půl hodinu pálila a štípala, takže to muselo být fakt jako účinek jako hrom i po 2 minutách, co jsem to měla. A to na tom obličeji má zůstat 10-15 minut, já bych to s tím fakt na obličeji nevydržela takovou dobu. Takže to a ještě jeden detail, měla jsem zazelenalou tu pleť ještě druhý den, jo, takže díky bohu, že jako jsem tohle měla takhle, jako použila jsem půlku, druhou vyhazuju, no to fakt nemám, abych to znova použila, většina z vás mě v tom utvrdila, takže tuhle tu masku vůbec jako rozhodně nedoporučuju. No a pak tady mám ještě jeden dekorativní kousek, který jsem objevila ve svých zásobách s tím, že jako původně jsem se ho zbavovat nechtěla, ale když jsem zjistila, že už je to úplně tuhý, tak se bohužel musíme rozloučit, a je to Catrice Camouflage Cream. Já tenhle ten kamufláž mám asi po třetí a já, jak jsem teď používala jiný korektory a nebo jeden čas třeba vůbec nemusela používat korektory, tak mě tady ten prostě zaschnul, on má vydržet 6 měsíců a já ho tady mám možná roka půl minimálně, jo. Takže prostě proto se s ním loučím, je to ta klasicky desítka Ivory, já používám vždycky tuhle desítku, za mě nejlepší prostě korektor, který fakt funguje, skryje úplně všechno, veškerý nedokonalosti, pupínky a tak dále, ale jak říkám, prostě teď jsem neměla čas ho prostě 100% využít, takže proto musí z domu. No a vyhazuju ještě 2 houbičky. Za prvý, protože tady stejně vůbec tu špínu nedokážu dostat už a je hodně proděravila, já nevím, jak to tam bude hodně vidět, ale opravdu se v tom udělaly úplně obrovský rejhy. A tohle byla houbička od Alciny, ona je nádherně jemná, fakt jako měkká, dobře se mi s ní pracovalo, ale jak můžete vidět, tak to dost schytala od nechtů. A to samý od nechtů mám zničenou tady tu malinkou a to tuším byla nějaká sada houbiček limitka Essence, jo, další 2 ještě doma mám, ale tady ta větší, co jsem použila na korektor, už je zase takhle odrbaná, takže proto se jí zbavuju. No a to je pro tohle teda všechno. Takže dejte mi dolů do komentářů vědět, jestli s něčím z toho máte zkušenosti. Jestli jste někdo taky zkoušel tuhletu masku, sice za pár korun, ale opravdu ďábelsky vytvořenou. No a já se na vás budu těšit někdy příště, takže se mějte krásně. Snad už si brzo budeme moc pořádně užít toho jara a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže se mějte krásně, užívejte se, zatím čau.